Jiří Volkr, balada o snu Jaroslavu Seifertovi. V špinavé ulici na předměstí bydlel mládenec jménem Jan. Měl dobré srdce, slabé pěsti a modrou pracovní zástěr. Městem se brouzdal k večeru a ve světel barevném kolotoči mu narůstaly krvavé oči. Jež všechno skutečně viděli a do srdce krutě křičí. Tady jsou paláce, tady podkroví, tady jsou sytí, tady hladoví. Jedni jsou otroci, druzí diktátoři a všichni jsou choří. Měl dobré srdce. No moment, v tom je alkohol. No, tak jo. Ne. Měl dobré srdce. La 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 la. Dejme, zahrajme si flašku. Ne, to je blbý. Oslavme našeho Pána Ježíše Krista. Oslavme. Oslavme našeho Pána Ježíše Krista. Oslavme našeho Pána Ježíše Krista. Hej, já jsem jedel na ketoně s váky. Hej, to víme, ale hej. Pozdravme našeho Pána. Už? Tři, čtyři. La. A já to... La. No prostě jenom na to třetí, až to je páté společně. To je prostě... A jak dlouho to musíš zpívat? Jako to je poslední, kdo to zvládne natočit. Tohle. Tak natočím. Váš než šok. Pojď, přesně tak. Váš nech si ty. Pojď se na mě třeba. Balada o snu. Oslavujme našeho Pána. Hej, zahrajeme si flašku. Měl dobré srdce.